Ahoj, jmenuji se Radim Vítek a již více než 15 let se aktivně věnuji podpoře sportování dětí a dospělých v Kohotovicích a v okolí. Sport je především týmová spolupráce a fair play. To jsou hodnoty, které chci přenést i do politiky. Z pozice lídra v Pirátů v Kohotovicích bych se chtěl věnovat především kontrole procesu na radnici, otevřeného a dobře fungujícího rozhodování v rámci nějaké širší koalice. V Kohotovicích máme velký koaliční potenciál, jak pro sestavení kandidátky, tak i pro povolební spolupráci a toho bych chtěl především využít. Na to všechno chci využít své manažerské dovednosti, které jsem během práce ve vedení plavecké školy i plaveckého klubu Brno získal. V rámci této práce dokážu velice dobře vnímat tým lidí, dokážu je sjednotit pro společný výsledek a nějakým způsobem potom jít za společným cílem. To je vlastně to, co přináším já do politiky v Brně v Kohotovicích a chci nějakým způsobem pomoct i třeba pirátské kandidátce tam získat nějaký lepší výsledek ve volbách.